Jedeme do Varu pro Majku a pro Ivana. Bohužel už jsme z nové role venku, zapomněla jsem točit. Tady se to jmenuje mezirolí, a to proto, že je to mezi novou rolí a potom starou rolí. Mezirolí opouštíme a už pojedeme do Karlových Varů. Kolem Karlových Varů jsou různé hory od Doupovských vrchů, nejdřív od Krušných hor až po Slavkovský les. Pomalu se blížíme do Varů. Před námi už je stará role. Budeme křižovat trať, která vede od nás z Nové Role do Karlových Varů, a za tratí hned je jedna z malých porcelánek. Počasí zatím přeje, včera bylo taky moc hezky, i když trošku chladněji, ale to nevadí. Za chvilku opustíme starou roli a už budeme na okraji Karlových Varů přímo. V Karlových Varech byl před pár lety uveden do provozu průtah a ulevil hodně dopravě ve městě. Tady je trať, která vede z Prahy do Chebu. V meandru jedné z karlovarských řek Ohře byla vybudovaná rekreační zóna. Vzadu ty dva domy, jeden z nich je dům, kde jsem vyrůstala. Vzadu je vidět karlovarská multifunkční aréna. Přijíždíme do další okrajové čtvrti Tuhnice a křižujeme zase jednu železniční trať, která vede z karlovarského dolního nádraží do Mariánských Lázní. Touto výpadovkou, která se jmenuje Západní, přijíždíme na dolní nádraží, kde parkují všechny zájezdové autobusy, a tam taky přijede Majka s Ivanem. Čekáme na dolním nádraží a tamhle, aha, už jede MLK Tours. To je jejich krásný autobus. Tady dali takovýhle kozy, člověče. No, a to stálo asi 300 tisíc. Tak přejíždíme přes řeku Ohři kolem jednoho nákupního střediska, kde bývalý kasárna číslo 1 v Karlových Varech. To je na území kasárny. Tady je dvorské závodiště a tady ve Dvorech jsem prožila 20 let. Tak tady je základní škola dvorská, kam jsem chodila celých 9 let do školy. Já jsem byla v Líně. Ty jsi byl někdy ve Varech, Ivane? Ne. Ne. Teď jsi říkal, že jo, že Vary znáš? Ne. Ty jsi mě mystifikoval. Já jsem říkal, že mě to jako... To je krajská policie, potom krajský úřad, a to je zase v areálu, kde byly kasárna číslo 2, tady po celém tom. Tam stojí, to je nejlevnější okres.
Tak teď přijíždíme do Nové Role a k Novorolskému koupališti. Jsou bezdomovci. Vzadu vidíme novorolskou porcelánku se svými komíny. Novorolský rybník a tamhle je pláž a koupání. No a tam jsou právě že ty chatky. To je do Nývku ta trať. Na náměstí. Tady, to je taková náves. Městský úřad. Tady je městský úřad, tady dělá náš vlastník a Novorolská škola. Nová Role je malinká, vlastně sídliště. 4000 obyvatel. Tak a teď kolem vlakového nádraží zajedeme rychle na naší zahradu, aby poznala maminka s tatínkem, kde máme zahradu, a pak pojedeme k nám. Je to jenom jednokolejka. Já bych jenom čokoládové, ale chci jich 7. No, tam bude u termálu. Ona tam oni přidávají. Tak teď jedeme To je porcelánka. kolem porcelánky, kolem její zadní části. A jo, vlastně mi to vezme. Já jsem úplně na něj zapomněla, na tu děvku. Že my jsme spolu. A tudy bychom tady vyjeli už z je Nové les, Role na starou nejdeckou Tady ještě má silnici. krávy takhle. Kolem Máš míváme úplně kravičky, nebo sem ovce, a nebo nám sem nastěhuje i bejky. Tady žebrají o chleba. Tady se vždycky podívám, když přijdu, jaké je vítr. Podle toho jdu do lesa nebo ne. Tak to je okolí naší zahrádky. V létě je tu pěkně. Tak to trošku zrychleně projdeme. Ivan, letos ještě nic? No jenom tohleto. Já si to musím nechat traktore bourat. To Jarce tak vyhořela chata, ten nejmladší. Ale je tam strašně, ten vchod je blbej. Já jsem říkala, jak jste to přemýšleli, tam se leze proti zdi vlastně. Ivan to je tež taky doma si vše uměl a kutil. A nejhorší, no, nebo nejlepší spíš, že je furt zahradkař, víš, že on je furt venku. A pejsek nebo fenka? Pes. A on vždycky to strašně rád vždycky přišel a taky.